Čauky mňauky nazar lidi, vítám vás opět u Resident Evil a minule nás potrápila v návrhu zrovna talenta věta. Seberte korunku nad vodním prostorem, jenomže voda nešlo vůbec o korunku, nýbrž o krabici, který jsem už sem pěkně dala a můžu hezky pěkně přejít. Jenomže jestli mě něco děsí, tak ten si černý čtverce a ten ty podivné textury, mizející, propadající se textury. Říkám, my to ani nezdržíme dohrát, měli bychom jakože hejbnout, protože jinak se nám ta hra prostě ztratí před očima a zmizí do propadliště dějin. Ježmarja, žralok. Teda teď je to z pohledu žraloka. Ale naštěstí jsem tam rychle vlídla. Teď zase už nebudu potřebovat. No tomu říkám místečko vám. A vidíte, jak jsou tady ty černé kostky? To tady předtím nebylo. Říkám, buď je to tím, že jsem zase musela vyklikávat nějakou tabulku, co jsem tam nechtěla přitom mít. A nebo se ta fakticky, ta hra prostě už stává nějak loučí a jde do kytek, protože to je prostě blbý, říkám, my to musíme nějak stihnout, protože to jako... To by nešlo. No počkat, zatáhnout za páku mám. Páku odpustím tím pádem tu vodu. Ano, jasně, že chci zatáhnout. Víte, tady ještě na to černé okolo, to tady vůbec Praha nemá být, to tady ještě před chvílí nebylo, teď se to tam objevilo. No nebudeme to řešit a budeme doufat, že nám ta hra nezmizí. Říkám, aby se nestalo to, že tady bude všude kolem černo a jenom tam budeme vidět běhat žile, nebudeme vědět vůbec kam. Jo. Teď mám zmáčnout nějaký knoflík, aby se mi otevřely nějaký dveře. No, a to je taky ten knoflík. Asi to budu dělat tak, že ty části pojedu podle těch odstavců, protože což znamená, že za chvíli teďko tu ty části bude konec. Asi to nějak tak akorát vyjde jako na ten zbytek těch 19 minut, si myslím, že by to tak mohlo být. Teď se nám tady plácají ty ryby, tak ať se plácají pěkně dál, protože já to řešit nebudu. Plácející se rybu, když po mně nejde. Jo. Tady je to. Seber dvoje náboje a dvě krabice nábojů do brokovnice. Seber klíč 03. No tak to prostě tady sebereme, vyvrakujeme. No, teď jsem zase za tu texturu, to vůbec není hezký tohle, co jako fakt jako... Já jsem to celkem hodně, ale fakt jakože hodně přestávám být, protože jako to není dobrý. To fakt jako není dobrý vůbec. Tam se něco třpitní. No, tady jsou ty náboje bezva. A no, další, no tak jsem s nima. To nás tady pěkně zásobníte. Já vím, že jsme mokrný. A kde je ten... Já hledám klíč, tak mi nepište, že je to tady mokrý, protože to vím taky. Ježišmarja, teď se pak hodně zásobíte. No tady je ten klíč. Teď jsem si říkal, co se mi tam třpití celou dobu. Jo, to je plácání, no. Snad ještě nelezou ke mně. Ty mi ten zvuk zase úplně děsí. Utíkej pryč a pojď v dříku se vrát do místnosti 002. Tam letím. Pře mě tady děsí to plácání. Tch. No. Ježišmarja.
Já běhám pořád dokola. To bylo tudy, že jo, ne? To jsem někde úplně... Jo, vidíte to? Vidíte to, co já? Nevím, ty Matrix Roma normál prochází, ale prostě. Já koukám, že jsem úplně ve špatných dveřích. Jo, tak teď budu hledat ty správné dveře, abych se tam vůbec nějak vrátila. Jo, tady to jsou tu ty velký vrata. Je, hele, kytky. No, já se obrát nebudu. Já to budu muset zase nějak se sumírovat. Já utíkám normálně s takovou myšlenkou, že po mně jde suchozemský žralok. A vzhledem k tomu, že už máme jenom... Kolik ještě zbývá z odstavců? 1, 2, 3, 4. To zní dobře, jestli budu šikovná, tak to vypadá jenom na 4 části už jenom. Já si to teda za ty půl hodiny ty odstavce svedu projít. Jo, jestli máš možnost, utrhni ozdravovací rostlinu. No, to jsem teda udělala, nechtěla jsem. Jdeš zpátky do lékárny a vyzveni si z brně a léčivou medicínu, vezmi klíč, no a třeba vezmi knihu. A máme si to uložit. Takže to bude to poslední, co teďko udělám, protože, jak říkám, tu po odstavcích nějak jsem si řekla, že to takhle bude nejlepší. Já jsem zkusím vlézt. To jen, aby nás někdo nepřepad. No, teď to říkám. To... Ach jo! Máme po krvi. Oni nám dali to všude, ty textury pitomí a... No. A znova, repete! Zpátky do akce. Tady je prd. A zase jsem zbůh darma. Náboje jsem si zbytečně vyplejtovala. Já fakt jako nevím, jestli trfím zpátky. Protože tohle se hraje fakt, že jako hrozný bludiště a kort ještě, když jste na místě, když jste nebyli právě předtím. Jako já teďko poprvé zrovna. To vidíte, všude to černý. A tadyhle se to, já už se z toho zblázím, mě to úplně děsí přímo. To už není ta hezká pokažená grafika. To už je fakt taková ta špatná, že se pak jako bojíte, že vás to každou chvíli může úplně... ta hra zradit a propadnout se do věčných hlohyšť. A už si nebudete nikdy moc nahrát, protože každý den je ta hra prostě starší a to už je prostě zná potom. Jak je, že si mám vzít klíč? Já už ho tam mám, co? To si dám sem. Ten co si jen taky sem, ten co taky. A hele, už máme zase místa, aleluja. Sem si dáme tu červenou knihu, jak říkali. A sejvnu si to teda. To je ta byla víc nahoře. Jo. Já fakt jako nevidím vůbec. Co tam mám, protože jako to malý okno teda jakože mate. No a teď si to musím uložit, protože zároveň taky končím video, ale zároveň to tam je napsané. A my máme jenom jednu. Tyjo, tak to je blbý. Teďko to nejspíš na posady uložíme a pak budu do toho místa muset dohrávat je kretén teda. Tak budeme doufat, že v příští části na nějaký ten Ink Ribbon narazíme na tu pásku, protože jinak jako jsem pročecný. A vypadá to zajímavě, co to čtu.
Snad to půjde. Já si to asi radši natrénuju dopředu, jako. Nebo ne, já to chci mít naslepo, ať to je pěkně to zajímavý ještě. Což teda bude zajímavý. Já si tu knihu pomalu můžu vlézt. Říkám, chci to mít naslepo, chci to mít tajný. Ajajaj! To jsme právě použili teďko poslední, fakt úplně poslední pásku. Tak říkám, budeme doufat, že na nějakou narazíme, a když ne, tak toho budu muset dohrávat jako blbec. Takže pro dnešní část, protože jsme dokončili ten odstavec, který byl totiž kratší, než by byl, koukám, že to tak... Akorát na ten zbytek vyšlo úplně krásně, takže těch 30 minut bych za každý ten odstavec měla stihnout. A mezi tím nazar a uvidíme se zase příště.